Krásný podvečer, Ostašovská šestko. Vítám vás u dalšího výukového videa. Tentokrát se podíváme na vánoční koledu s názvem Tichá noc. Není to kdejaká vánoční koleda, jak už jsem říkal na zkoušce. Tichá noc je opravdu jedna z úplně nejznámějších a nejoblíbenějších vánočních koled nejen u nás v Čechách, nebo dokonce v Evropě, ale vůbec úplně na celém světě, kde se vánoční koledy na Vánoce hrajou. Světlo světa spatřila v roce 1818, tak si zkuste spočítat, jak dlouho už se na Vánoce Tichá noc hraje a zpívá. A postupem času se stala tak populární, že si ji chtěli zaspívat lidi nejen tady u nás, ale chtěli si ji zaspívat i lidi, co mluví anglicky. Byla přeložená do angličtiny, Byla přeložená do němčiny a byla přeložená do několika, ne desítek, ale stovek dalších jazyků. Uvádí se, že Tichá noc byla, a teď se podržte, přeložená do 300 různých jazyků. Neuvěřitelná věc, je to opravdu nejen jedna z nejznámějších vánočních koled na celém světě, ale vůbec písní na celém světě. Takže by byla škoda, kdyby i my jsme se na ní nepodívali, že jo? To dá rozum. Tak, co budeme potřebovat? Rytmus. Pozor! U vánoční koledy Tichá noc počítáme do 3. Počítáme 1, 2, 3 a 2, 3. 1, 2, 3 a 2, 3. Jo? Pravá ruka nám jede takhle, jenom úhozy dolů můžeme jet jednoduše. To, co hrajeme pravou rukou, jsou osminové doby. Jo? Takže to je rytmus, jednoduchý. Počítáme do 3, levá ruka jenom zopáknem akordy, tam věřím, že už si všichni víte rady. G-dur, D-dur, kdo by nevěděl, máte ty papíry, nebo se podívejte na předešlá výuková videa. C-dur, co tam ještě máme? D7 a E-mol. Jo, zopakuju. G-dur, D-dur, pak tam postupně vidím na druhém řádku je C-dur, na třetím řádku máme ten D-dur se změnou do D7 a na posledním čtvrtém řádku se objeví poprvý akord E-mol. Tak, nic jiného. Starý známý, kdo by nevěděl, máte ty papíry, nebo se podívejte, teď jsem vám to tady ukazoval, nebo se podívejte i na ty předchozí videa, kde se těm akordům věnuju přeci jen o něco víc. Jdeme na věc, odpočítám. 1, 2, 3, A2, 3, 1, 2, 3, A2, 3. Takhle nám to odpočítám pěkně v pomalém tempu. Není třeba nikam se hnát, je to výukový video, trénujeme to, cvičíme, tak si to dáme v pomalejším tempu. No a uvidíme, jak to dopadne. Já se k tomu pokusím zpívat, i když tady ta verze tohohle českého textu je pro mě nová, se přiznám. Já znám Tichou noc s trochu jiným textem, takže uvidíme, kolik udělám chyb. Je možný, že nějaký udělám, ale to vůbec nevadí, prostě pojedeme dál. Držte mi palce, já vám taky držím palce a jdeme na věc. Tak, pořádně usednout, první akord G-dur, odpočítávám a hrajem. 1, 2, 3, A2, 3, 1, 2, 3, A2, 3. Tichá noc, svatá noc, jálalit v blahý klid, dvě jen srdcí tu v Betlémě bdí, hvězdy při svitu u jeslí dlí, v níž malé děťátko spí, v níž malé děťátko spí. Tichá noc, svatá noc, co anděl vyprávěl, přišel s jasností pastýřův stan. Zní již z výsosti z všech země stran.
vám je dnes Spasitel dán. Přišel Kristus Pán. Tichá noc, svatá noc, Ježíšku na líčku, Boží láska si s úsměvem hrá. Spod zlaté řasy k nám vyzírá, že nám až srdéčko plá. Vstříc mu vděčně plá. Tak. Tichá noc, první výuková verze. Já se tam přiznám, ten zpěv je teda všelijaký. Přivřete oko, ale budu do toho ten text přeci jen zpívat. Zkusím to dát ještě jednou celý, jo. Třeba to bude o něco lepší z mojí strany, ale v principu nám to takhle teďka stačí. Jde hlavně o tu kytaru a vysledujte zpěvovou linku, jo. To je nejdůležitější. Tak si to dáme ještě jednou celý. Raz, od začátku. Raz, 2, 3, A2, 3, raz, 2, 3, A2, 3. Tichá noc, svatá noc, jálali, blahý klid, dvě jen srdcí tu Betlémě ptí, hvězdy při svitu u jeslí dlí, v nichž malé děťátko spí, v nichž malé děťátko spí. Tichá noc, svatá noc, co anděl vyprávěl, přišel s jasností pastýřů stan. Zní již z výsosti z všech země stran. Vám je dnes Spasitel dán. Přišel Kristus Pán. A třetí sloka. Tichá noc, svatá noc, Ježíšku na líčku, Boží láska si s úsměvem hrá. Spod zlaté řasy k nám vyzírá.